Já mám asi chuť na vajíčka. Teď v noci Vlado, ne, to budeš mít prdíky. To ne, večer to nedělej. Ne, opravdu, to je... Tak já nevím. Večer ne. Tak ne. To je strašně těžký. Dej si. Ne. Ale já vajíčka nesnáším, ale prostě takhle někde mě to v noci chytne. No, tak to si dej si. Co ještě jdeš chalo? Ježíš, no prostě, tomu nerozumíš, ženským nerozumíš, nevíš, nevíš o co go, prosím tě, vůbec. Počkejte, já mám někdy zamaskovaný portu. Co? Pojď si udělat. Kdo? No ty. Vajíčko. No. Ne. Jste všechny? Nebo jenom ty svoje? Všechny. Ty vole. Si dostala věci, ještě si stěžuješ růže. Ale ne, protože on nebo vůbec... To není vůbec moje věci z domu, jako, ten manžel mi je nedal. Chápeš? Jsou věci od segry, jako, tak mi řekni, jako, ne. Že nemají jako čas, jako vůbec. Tak manžel, já bych taky nechtěla, aby doma ti posílala věci, protože... Ten... Ale ne, tak segra to měla zařídit, segra to měla nevím, zařídit věci, tak. A bytě? Prostě jako... To ano, nevím, co si mám teď myslet o tom, asi už mě už nechce teda, že to asi rozkol. A ty si budeš brát to pomazánku z máslu na tu tvoji pomazánku? Tak, ne, akorát ty víš dyny. Zničiny, tak já bych si vzala možná ty dvě másla. Tady bydlím. No. Že my nemáme jogurt, ani majonez. Různých, jako... Tam, ale málo. A šílený. A jako venku, kde máš věci? Na prasárny. Nebo... Já taky, ale my tady žádný prasárny nemáme. Mně stačí, že mám v noci takovýhle prasárny s bukurkou a se salámem. Tam prosím tě, kolik jsi říkal, že je hodin, nebo co? Jak? Když jsem se tě ptal, kolik že bylo? 11. Tak to už je půlnoc, děcka jdu spát. Pájo, máš od mouky zadek. Tak. Jo, tak proto jo. Pájo, máš od mouky zadek? Co to je? Kdo mi to tam dal schválně? Kolika? Prostě to ještě ta pěna, to tam nebylo to schválně. To je podle mě z té hry. Ty kokos! Pájo, mám všechno špinavý! A mám všechno špinavý! Do prdele! No, pardon, pardon, omlouvám se. Ne do prdele, ale na prdeli to máš špinavý. Ale přesně, Kalno, ty to nejde vidět, Pájo. Co? No jak máš špinavý zade? Já mám víc. Pájo, tam není vidět, že máš krtátko. Máme tady vůbec nějaký kapesníky. To si utři do toho, to se ti ztratí. To se v té lásce ztratí, to není šláčka, bože. Se tlemíš. Bože, židličku. Takže můžu znova prát. Takže už se vytřela těma kalotama, to už nemusíš utírat. Takže mám další tmavý na zítra, logo. Se tlemíte. Čuchně, čuchni, jak to vodím se kdy. Co vlastně, já tady budu fetišovat cizí věci, dejte mi pokoj. A k tomu oni už segry. Ty vole, měli by mě... To je úplně to smutku, jo, vidíte. Prášky na hlavu. Ne, já právě. Ty papíry na hlavu jste mi sebrali, tam jste vrátit do hlasovolečky, čeho jim zase nic nemá. Čuchni, jak to vodí. Ne, jde chutná, jak to? Jako, chutnaj ty velký. No. To je úplně, jak bych cítila. Tak to neper. Nebo hrači, já mu to říkám, hoď to tam hodně. Co, ne, už mi to řekla, řekni. Ne. Co tam máš dál? Ty masa dáme do mrazáku, protože se mu zítra dělá, tak se zase zkazí. No, ne, zítra jsou řízky, tady je... No to je jedno, ale zase to bude smrdět. Jo. Bude smrdět. No, bude se to zbytečně jazvat. Žemníček! Tak dej to tam, ne? Bez to rozmrazovat, to. A-a! Ty máš paštiku. Ty vůbec. Samozřejmě ještě paštiku. Čau. Já jsem tě... ložnici se tak ještě 4 hodiny po lehnutí kecá a dělá bordel. Uf, fakt? Ne, já tě pošodám. Běh ho pošodat malý, pak přijď. Nebude mě říkat.
to mám dělat? Je páprdený, on tam bude řvát. Nebude, no. Už se podívej. Už má kyselý obličej, něco mu to řekla. Já mě bolí břicho, ty vole, stejně se musím najíst. S Romanou a se Zdenou, tak nám nějak to, tak nám nějak. To jsou moje věci z domu, já zatěla někde domů ke mně. Zlehl. Zpátky na místě činu. Chceš? Jenom kousnout. A to je stole. Jenom kousnout. Aby ses neotrávila. Pořád pomůžeš, Boženku. A ty už si půlku sežrala předtím, viď? Když jsem vás taky viděla první den, tak bych si ani za Boha nemyslela, že tady s vámi budu takhle sedět. Proč? No, protože jste byli divný. Tak jsme tady na sebe zbyli. My jste byli divný. No, my jste byli divný. Ty ne, no, já jsem byla nejdivnější. Oni, ta první grupa. No, konečně je to normální, řekla. Normálně já... Já jsem si říkala, ty vogo. Vidíš, jak jsme byli divný. Božka. To se ti zdálo, že jsme divný, protože jsme byli obě blondýny. Jsem byla vyukaná, byl jsem. Já taky. A neměla jsem to. Měla jsem černý nohy z těch bot a neměla jsem tady věci. Já jsem nervózní, dali nám ji až později. Já jsem myslela, že jsi mi někde při letu nestratil kufr. Mně přišla Lucka divná, ale jako při těch volbách, potom ne. A myslel jsem si, že právě že s Tomášem nebudu vycházet. Tak to já jsem zase myslela, že s Tomášem a s Martinem budu vycházet a ve finále to bylo tak, jak to bylo. A pak jsem ještě šoupla Josefa. Co tam na mě přišlo divný, jak jsem tam měla ptejsky a zvířátka, mrtě zvířátek. To je divný. Ale ne zvířátka, ale ten postoj celkově. Přišla se tak trošku porachtaná, no. Podle toho medailonku. Jakože trošku ne. Víc. Ale tak jsi jenom tak jako já, tak to je v pořádku. Když jsem říkala, že cvičím psy a žiju se zvířaty. No ale že to je jenom to, tady to, že nic jiného není. No, no to tak působilo, jakože prostě. No ale ono taky nic jiného nebylo. Ale počkej, ty tady mluvíš Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ačko, Zetko a najednou tady teďka hraje. Tady to. No jistě, že. Lucinka už nemusí. Ale prioritní jsou vždycky psy. Ne, tak je pravda, že jako díky tomu, že bydlím v baráku s Máti, tak to je takový lepší, že mám dost to. Už jede zase. Že třeba, když jsem chodila... Nevím, kde bude mít dalšího monokla. Když jsem chodila s Céčkem a jezdila jsem za ním, tak jsem si brala jenom to, tak jsem si brala jenom dva psy a dva psy byly doma tři dny. A Máti se mě postarala. Já jsem mimo z těch tvojich těch přítelů. Cože? Že jsem mimo z těch tvojich přítelů. Protože každý den jsi by jela s někým jiným někam. Taky to poslouchám, no, taky mě to je zvláštní. To ne. No to ještě, jak jsi říkala, po té diskotéce, co se stalo, nebo u té diskotéky? S těma dvou. No. Ježiši, co? Bylo by 19. A jedno. Ty vogo, to já jsem nedělala ani v 19. jsem jenom seděla na internetu a lovila chlapy. Kecáš. Jo, nic jiného jsem nedělala po maturitě. A jezdila jsem s nima pod stán, na kávičky, chodili za mnou do práce a třeba 3 za jeden den se vystřídali u mě v práci. A kde ještě? A takhle mi tu žijem. 60 let po vás. Ale pak jsem 7 let jsem byla zadaná. S přestávkama. No, na tyhle ty chlapy s přestávkama. Hele, Luci, upřímně, jsem si o tobě myslela podle toho medailonku, že budeš nějaká zapšklá prostě milovnice přírody, nějaká eterická víla podle toho, jak jsem to. Však já jsem. Jo, nejseš, nějaký hippík jako. No, tak jsem. Nejseš. Jsem. Já už jsem asi. No, to nejsi teda. To teda nejsi. Hippíci taky měli to rádi. Co podívej ty, o čem my dva jsme se tady bavili. Mělo čerty na zeď, Romano. Prostě. Ale to je jenom díky tomu, že mám Ačko. Hippíce, co právě stisku, protože a přijde nám, že máme hlubší odpad. To je prostě. No, ti rozum dá. Kam si je mám strkat? Pod postel? No úplně, co jsi mi řekl, třeba s těma botama, tak to prostě dělá úplně to samé. Ty boty ještě se musí doma uležit v klavici. Ty se nevytahujou ještě.